Dobrý den, vítejte u pořadu Nebezpečně. A právě o bezpečnosti v České republice bude i náš dnešní rozhovor. Ve studiu se mnou sedí vojenský analytik Martin Koller. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste přišel do XTV. Všude se teď škrtají rozpočty. Proč neškrtat v armádním rozpočtu, když proti koronaviru k ničemu nová bojová vozidla pěchoty nepotřebujeme? No, to je záležitost ne tak jednoduchá. Ono bychom mohli škrtat v armádním rozpočtu v případě, že bychom škrtali smysluplně. A to je základní problém. Tady není o to kolik, ale jak využívat ty peníze. Jestliže vyškrtáme v armádním rozpočtu 10 miliard, tak bychom měli škrtat tak, abychom nepoškodili naše zájmy. A naše zájmy jsou v první řadě zájmy našeho obranného průmyslu, protože to znamená zaměstnání pro lidi, daně do státní pokladny a pokud se spolupracuje se zahraničím, tak transfer technologií. Ty škrty protlačili komunisti. Proč ti komunisti tak nesnášejí armádu? No, já jsem toho názoru, že z hlediska komunistů to není nesnášení armády, tam mají mračna příznivců do dneška, ale u nich je to spíš takový populismus, je to velmi jednoduché, takhle se chovali vlastně levičáci ve Francii v roce 39 a díky tomu Francie prohrála válku s Německem. Takže to je skutečně jenom politický tah, aby se zviditelnili a udělali se populární mezi lidem. V čem my letos tu armádu budeme potřebovat v souvislosti s koronavirem? No, pokud by koronavirus explodoval, tak můžeme použít vojenské zdravotníky i jiné vojáky. Kromě toho armáda není záležitost sezónního charakteru. Tady jsme na tom zhruba jako když máte doma hlídacího psa. Toho celý život krmíte, trénujete a možná zasáhne proti zloději jenom jednou. Takže bohužel armáda je realita a zatím žádný stát si, kromě nějakých republiček, někdy někde nebo nějakých kmenových království, si nedovol armádu zrušit. Je to jeden ze základních pilířů státní správy, má vnější funkci, vnitřní funkci, dá se používat samozřejmě různě. Jak můžou ty škrty ovlivnit bojeschopnost naší armády? Já bych řekl, že pokud to bude jednorázový škrt na dobu jednoho roku, tak ji prakticky neovlivní. Pokud by to bylo dlouhodobé, no tak je to otázka přezbrojování, ale i to se podle mého názoru dělá dost diletantsky. Jak to myslíte? No, když se podíváme na akvizice vojenského materiálu podle zákona 38/94 sbírky ve znění pozdních úprav, no tak zjistíme, že se nakupují věci, které nejsou na patřičné úrovni, což jsou třeba vrtulníky UH-1, Y a H-1Z. To jsou zastaralé koncepce, asi nemohu pomoct, když se bavíme s odborníky. Tyto typy jsou dneska výběhové. Americké letectvo základní verzi vyřadilo, americká námořní pěchota začíná vyřazovat ty typy, které my jsme nakoupili. Takže podle mého názoru nedělám tady žádnou propagandu ruskou. Jsme měli nakoupit buď o generaci modernější typy amerických vrtulníků. Vyšly by nám na úplně stejné peníze a dokonce nižší provozní náklady. A nebo 5 let počkat a koupit úplně nové typy, které se ve Spojených státech vyvíjí. Já jsem totéž navrhoval v roce 1997, když se přezbrojovalo naše letectvo, tehdy jsem to dělal pro pana Grosse, dělal jsem na to 600 stránkovou studii a závěrem té studie bylo, chceme-li přezbrojit rychle a levně, kupme Gripeny, nejsou špatné. Chceme-li myslet dlouhodoběji, přispějeme finančně do amerického programu JSF, pozdějšího F-35 a budeme dostávat za zvýhodněnou cenu letadla a navíc ještě budeme vydělávat na jejich prodeji. Znamená to, že když se teď o té technice, co mají čeští vojáci, říká, že je to armádní skanzen, tak z toho, co říkáte, i nadále to bude skanzen? No, ono to tak strašný skanzen není. Tady jsou věci, které skutečně jsou zastaralé, což jsou bojová vozidla pěchoty BVP-2. Do toho se dnešní voják nevejde. Ty jsou konstruované na vojáka o výšce 165 cm, dnešní voják je o 20 cm vyšší. Kdyby jsme měli byli v Holandsku, tak jedný průměrný holandský voják má 1,90 m. Takže ano, tady je třeba zapracovat a řekněme, že zrovna toto je program, na kterým je poměrně značný podíl našich firem, především CSG, Čechoslovak Group. Takže ano, toto je třeba, máme naprosto zastaralou radiolokační techniku, takže nákup radiolokátorů izraelských je naprosto logický a řekněme, že už je dávno po 12. už tady měly být. No ale jsou některé jiné programy, třeba jako ty vrtulníky, kde se mělo lépe rozmýšlet. Na jedné straně teda se řeklo, že
zavedené vrtulníky ex-sovětského typu jsou zastaralé a letos do nich armáda hodlá investovat 1,4 miliardy do modernizací. Tak to jsme mohli počkat na moderní americké vrtulníky nebo koupit aspoň ty modernější a průběžně teda modernizovat ty sovětské. Já se vrátím ještě k tomu koronaviru. Armáda pomáhá zvládnout epidemii, slouží jako prevence před napadením. Co ale říkáte názoru, že armáda je represivní složkou, která má utvrzovat moc vybrané skupiny ve vládě? Armáda je vždycky represivní složkou, to je ozbrojená moc. Vzhledem k tomu, že my jsme se dostali do situace, že máme víc policistů než vojáků, tak z hlediska vnitřního nasazení armáda vlastně plní, řekl bych, technologickou a fyzickou podporu represivního systému, ale to je v každém státě. Armáda nikdy nemůže být úplně demokratická. To je skutečně nástroj státní moci. Někteří mladí, hlavně tedy věřící lidé, mají takový ten razantně odmítavý postoj vůči armádě. Co si o tom myslíte? Já bych řekl, že je to skutečně věc jejich svědomí. To se řešilo za bývalého režimu, je strkali do kriminálu naprosto nesmyslně. Bránili jim dostudovat k semináře, když teda mluvíme o katolické církvi. Ale na druhé straně, vzhledem k tomu, že dneska máme armádu profesionální, tak to není zas takový problém. Třeba v Izraeli jsou dneska nejspolehlivější vojáci ortodoxní židé. A zrovna tak já si myslím, že dneska v případě, že by tedy došlo k něčemu, kdyby byli lidé třeba, takže i tito lidé by třeba nastoupili ke zdravotníkům. A ještě k těm škrtům. Proč si myslíte, že armáda takovým cílem toho tam škrtat, zrovna armáda, zrovna v téhle době? Armáda je vždycky cílem populistické politiky, s tím nic nenaděláte. První bude armáda, druhá bude policie, pak přibude zdravotnictví, školství, sociální systém. To je objektivní realita. Já jsem tady připomínal tu Francii v roce 1939. Armáda vždycky je považována, když ji nikdo nepotřebuje, což je většinou, když ji nikdo nepotřebuje aktuálně, tak je považována za toho vyžírajícího se psa, který je zbytečný. Takže mu něco z té misky ubereme. Pojďme na další téma. Před koncem roku Vídeň ochromil teroristický útok. Rakušan, jehož rodiče tedy pocházeli ze severní Makedonie, tam zabil 4 lidi, další zranil. Teď se stále mluví o koronaviru v médiích. Řekla bych, že snad vůbec o ničem jiném. A média už se vůbec aktivně k tomuhle případu nevracejí. Máme my tady v Čechách důvod se obávat, že se něco takového stane i u nás? Tak já bych řekl zatím ne, a to z jednoho prostého důvodu. Protože především prezident Zeman se postavil tomu, aby se k nám navalila, řekněme, vlna migrantů, přímo ilegálních migrantů z afroislámského prostoru. To je především jeho zásluha, protože jakmile se vytvoří početná skupina cizinců, kteří navíc jsou poháněni agresivní ideologií, na kterou se nám bohužel v posledních 20-30 letech islám proměnil, tak vznikne obrovský problém se soužitím mezi ostatními. Nemáme problém se soužitím ze Slováky, Poláky, Ukrajinci, těch jsou tady statisíce, Vietnamci. Jediný problém v celé Evropě jsou v podstatě lidé z afroislámského prostoru, kteří jsou muslimové. Takže tady my máme štěstí, že té početné nebo masové migraci bylo zabráněno a oni zde nemají tu základnu, kterou tvoří ty uzavřené kmenové skupiny, které dneska vidíme v Německu, ve Francii, ve Švédsku, případně i v Holandsku, nebo teda Nizozemsku správně, nebo Belgii. A díky tomu my jsme tady relativně bezpeční. Relativně. Samozřejmě nikdo nemůže vyloučit, že k nějakému teroristickému útoku dojde. No právě, protože si člověk říká, tak ale třeba z té Vídně, je to k nám kousek, tak jakou máme jistotu, že ten člověk nepřejede z Vídně do Brna třeba? Ve Vídni máte dneska asi 15, ne-li 20% i muslimů. Tam mají základnu a tam dochází k tomu střetu civilizací. U nás ta základna není a střet civilizací díky tomu nehrozí. A je u nás bezpečno více, bezpečno teď, když je všechno zavřené, máme nouzový stav? Myslíte z hlediska terorismu?
Já bych řekl, že to úplně totéž. Je to úplně jedno? To vyjde na stejno. Já v tom nějaký velký rozdíl nevidím. U nás začne být nebezpečno, pokud přijdou nositelé nebezpečnosti. Po každém takovém útoku ty politici vykřikují, že se terorismu musíme postavit. Za nějakou dobu se stane další útok. Tak je to takový, bych řekla, už kolovrátek. Co z vašeho pohledu se musí udělat, aby ty útoky v Evropě nebyly? Tady naprosto selhala integrace většiny muslimů. Ona to řekla paní Merkelová krásně v roce 2010, potom už se k tomu nikdy nevrátila. Ale realita je taková, že integrace není možná. Integrace je možná u malého procenta těchto lidí. To jsou většinou lidé civilizovaní, vzdělaní, kteří jsou ochotni se utrhnout od té svojí základny postavené na islámu, postavené na kmenovém životu, kmenovém myšlení, boji proti poznání, což je nesmírný problém islámu. Oni sice mají moderní školy, ale někteří jsou schopni popírat to, že země je kulatá. S takovými lidmi se soužít normálně nedá, protože ve chvíli, kdy s nimi nesouhlasíte, oni se odvolají na Aláha a šahají po zbraních. Takže tady základním problémem je, aby sem nepřicházeli takovýto lidé. A pokud sem přijdou, tak jednoznačně vybírat selektivně jako privilegium ty, kteří jsou ochotni přijmout evropskou historii a životní styl. Tím nemyslím něco takového, jako když Francouzi v koloniích nutili černochy, aby říkali naši předkové Galové. To chraň Bůh. Jo, tak takhle ne. Ale pane Kolary, ale oni už tu jsou. A já se ptám na to, jak s nimi pracovat, když už tu jsou v té Evropě. Vy říkáte, že sem nemají tedy chodit, nebo že se mají jenom selektovat, ale oni už tu jsou. Ale ono se jich navalilo za poslední pár let přes 2 miliony. A ano, naprostá většina z nich by měla být deportována. Takže vy byste je deportoval sem? Já bych je rozhodně deportoval a řešil bych to tak, že by ty země, odkud přicházejí, dostaly na vybranou. Buď teda si vezmete zpátky svoje obohacovací davy, a nebo vážení vám zastavíme ekonomickou pomoc. A z toho oni žijou. Toho vídeňského vraha se jmenoval, mám to tady napsáno, Kujtim Fejzulaj, předloni odsoudili za pokus vycestovat do Sýrie a bojovat za Islámský stát. Ale on byl potom hned zase propuštěn. To je další... Tak co v takovém případě? Tady tedy preventivní vyhoštění nepřipadá v úvahu v tomhle případě. Tak změna co s tím? Zákonu. Za prvé změna zákonů, za druhé přitvrzení zákonů. To není jenom s muslimskými teroristy. Jděte se zeptat příslušníků naší policie. Oni chytnou zloděje na ulici a za 2 hodiny je venku, protože ho státní zástupce pustí, nebo soudce. No tak zloděj dobrý, ale tady tento dobře, pán, co zabil 4 zloděje, lidi, to je přeci jenom něco jiného. Od zloděje k vrahovi nemusí být daleko. Ten zloděj může mít v kapse nůž. Ten člověk absolvoval kurz deradikalizace ve Vídni a u soudu lhal, že se změnil a že lituje svých činů. Ten člověk měl být deportován. To je jediné, co se mělo udělat. A jestliže Evropská unie brání deportaci perspektivních teroristů, tak není o čem se bavit, tak je problém neřešitelný. Problém začal být neřešitelný v 90. letech, kdy se Evropská unie podílala zásadním způsobem na rozbití Jugoslávie a výsledkem byl vznik narkomafiánských států Bosna a Kosovo, kde jsou dneska teroristické základy a kde investují islámští teroristé peníze získané někde v Asii a Africe. To nejsou žádné novinky, o tom už mluvili i jiní i v českých médiích. Co se proti tomu děje? Neděje se nic. Evropská unie naopak dlouhodobě valí miliardy do těchto států, které jsou ekonomicky naprosto neživotaschopné. Tam se bojí, já jsem mluvil s člověkem, který tam pracoval. Ten mě vysvětloval, že tam to vypadá hůř jak v Chicagu ve 20. letech. Tam mezi sebou bojí ozbrojené gangy automatickými zbraněmi a vyhazují si do povětří domy. O tom tady neslyšíte ani slova. To říkám, mluvím o svědkovi, který tam sloužil. Takže tady se zatajují fakta. Nedělá se nic pro potlačení terorismu. To znamená, že de facto terorismus podporujeme. Vy sám jste pobýval na Středním východě delší dobu. Už tenkrát jste byl takto rozčílený?
No, já jsem tam měl i kamarády, třeba jednoho plukovníka nemenovaného státu. Proč nemenovaného? No, protože oni by pak, když bych to řekl, tak by na to přišli, kdybych to upřesnil. Já nechci, aby měl třeba doma problémy. Vy jste byl špion? Ne, chraň Bůh. Ale situace je taková, že já jsem se tam mohl dostat tak daleko, jak se nedostali žádní jiní díky těmto kontaktům. Pak mi si zrušili. Ale o to nejde. No, ale otázka zněla, jestli už tenkrát jste byl takto rozčílený, jako jste teď. Ne, já jsem byl toho názoru už tehdy, že s těmito lidmi můžeme mluvit, jednat, obchodovat, přátelit se, ale není možné, aby se u nás usazovali ve větší množství. A to už jste věděl tenkrát, jak jste tam byl? Ano, kdybyste si přečetla moje články z tehdejšího období, tak byste se dozvěděla, že za prvé válka v Afghánistánu a v Iráku je prohraná, to už jsem říkal tehdy, a za druhé, že není to možné, aby tito lidé se ve větším počtu usazovali zde. A jak jste na to tenkrát tam přišel? Jednoduše, protože oni nejsou schopni se zbavit toho svého úsilí předělávat všechny ostatní na islám. A vás taky zkoušeli předělat na islám? Mě tam málem chtěli oženit. A co se stalo, že jste se neoženil? No, protože jsem nechtěl přestoupit na islám. To znamená, že oni vám nabízeli manželku skutečně? No, ale bohatou. Já bych tam byl někdo, kdybych tam zůstal. Jo. Jsem se tam mohl povalovat a dělat odborníka, rozdávat rozumy, ale musel bych přestoupit na islám. Já teď mám otázku, na kterou ale vy už jste zřejmě odpověděl, protože když se ještě vrátím k těm útokům a oni byli další před mešitou na konci roku a další francouzský prezident Macron řekl, že nesmlouvavě zakročí proti štvavým kazatelům, no-go zónám, dělení dětí ve školách, ale nepřichází už to pozdě? Nepromešká ta západní společnost už tu příležitost? On hlavně nezakročí. To je první problém. Všechno, veškerý tento problém pochází od Německa a německého politického vedení reprezentované kancléřkou Merkelovou. To je hlavní opora islámu v celé Evropě. Pokud ona neodejde a neodejdou politici z Evropské unie, kteří program islamizace Evropy podporují, tak se blížíme skutečně ke katastrofě. Macron nic neudělá bez Německa. On je na něm závislý, Německo je ekonomicky nejsilnější stát. Nedávno došlo k tomu, že se pod eurovedení dostali Alsasko a Lotrinsko, to jsou oblasti, o které se bojovalo mezi Francií a Německem už v 19. století. Dneska jsou to de facto tedy, protože Evropská unie není nic jiného než německý projekt, který pamatuje také 19. století. No tak tady se musíme dostat k tomu, že Macron může sice si zařečnit pěkně, ale za prvé, co bude dělat bez politické podpory z Německa při takovém tažení? A za druhé, co bude dělat vzhledem k počtu muslimů ve Francii? Tam v jižních oblastech, tam dneska mají v některých městech převahu. To, co říká, by mohl realizovat pouze nasazením ozbrojené moci. Přitom francouzská armáda je v rozkladu. Ta se rozsypala v Mali a díky tomu tam působí mezinárodní síly. Mezi náma tam už sedmý nebo už dokonce osmý rok působí naši vojáci. Já když jsem v roce 2013 napsal do odborného časopisu armádního, že válka se protáhne, tak se do mě všichni pustili, jak se ještě vrátí do švestek s vítězstvím. Jsou tam sedmý rok, máme tam lidi, stojí nás 100 miliardy a výsledek je naprosto žádný. Naopak, konflikt z Mali se šíří do okolních zemí. Na závěr vám položím otázku, kterou tady klademe teď každému našemu hostovi. Necháte se očkovat proti koronaviru? Jakoukoliv jinou vakcínou, než je BioNTech Pfizer, protože ta neodpovídá mému zdravotnímu stavu. Stačí se podívat na příbalové informační letáky a informovaný podpis, který se vyžaduje každého očkovaného. Já jsem kardiak, kardiakům se nemá aplikovat. Pane Kolere, děkuji, že jste přišel do XTV, do pořadu Nebezpečně. Nashledanou. Bylo mi ctí, nashledanou. To je pro dnešek vše a těším se u dalšího pořadu Nebezpečně. Naviděnou.